Dobrý den, já vás vítám na Nářadí online a dneska tady mám video na téma, jak povolit olejový filtr. Je to věc, kterou jsem sám pro sebe řešil a došel jsem nějakou cestou k určitému řešení. Začnu úplně od první věci, kterou jsem pořídil, tak je takovýhle řemenový povolovač filtrů, nebo jak to nazvat úplně přesně, a vyrábí to firma Kennedy, odkaz bude pod videem. A první věc, která tady upoutá, tak je řemínek, který ten filtr nepoškodí a je to docela variabilní, že prostě ten průměr tam je od nějakých 60 mm až do 140, takže s tím povolíte různý filtry. Trošku nevýhoda je, že když to potřebujete jako ze zhora, tak to nelze, musíte mít prostě do boku nějaký prostor a nemá takovou úplnou sílu. Jo, může třeba, když je ten filtr potom mastnej, nebo tak vám to může i proklouznout, ale má to svý využití, takže to je první varianta. Pak jsem zkoušel čelisťovej, ten je zase velice variabilní, tam je to myslím 120 až, nebo 60 mm až 120 průměr. Ten je k tomu filtru méně četrnej, protože tyhle ty zoubky samozřejmě ty se do toho zakousnou. Pokud máte ještě potom plastový kryt, jako třeba mám já na autě, tak tam to jako ne, že odře, ale prostě poškrábe to. A je nevýhoda, že vlastně ten filtr je jenom uvnitř a ten plastový kryt vám furt zůstává, takže když to budu povolat do alidu a tímhletím, tak si ho furt budu odírat víc a víc. Ale zase je tam výhoda, že třeba když ten filtr je už trošku poškozený, tak prostě tohle se vždycky přizpůsobí a sundáte to. Když s tím pracujete, tak někdy je potřeba, že když vlastně kolem toho filtru je většinou málo prostoru, tak tato packa vám tam třeba někde zavání, tak vlastně to musíte jako přendávat postupně. Když to ještě povolujete, tak většinou jsem jednou rukou bral zahráčnu a druhou si to jako ještě přitahoval k tomu filtru. Výhoda třeba oproti tomuhle je, že tam, když to potom utahujete tímhletím, tak už to jde přes ráčnu vzít na moment. Jo, tady moment prostě musíte mít cit v ruce, tady se to dá už momentovým klíčem, protože takhle tam máte 3/8, když je tam tenhle ten adaptér, který je součástí, tak tam máte buď půlku uvnitř, anebo 19. Teď si nejsem úplně jistý, nová verze má možná jenom tu 19 zvenku, takže musíte do velký ráčně použít oříšek 19 a doufám teda, že to je 19. A dát normální hlavici přes. Tak, to je druhá varianta. A úplně třetí, u který jsem teda osobně skončil, tak je takováhle hlavice, která má přesný průměr na filtr, který používám, takže tady je nejvýhoda, že to není variabilní, musíte si prostě na určitý druh filtru koupit určitou hlavici, ale prostě jste tam, nepoškodíte to, ta práce s tím je nejlepší, že prostě to tam jenom nacvaknu, ten prostor, je to, ta stěna je uzoučka, takže prostor je to v pohodě a zase tady je 3/8 díra na, jako na klasickou ráčnu 3/8, utáhnete to zase na přesný moment, když potřebujete. Jediná nevýhoda, která se mi stala, že když jsem to povoloval a bylo to hodně utažený, tak se mi tam ten plastový kryt tom trošku kousnul, ale díky tomu, že tady je ta díra, tak se to šlo vyklepnout a teď to dělám tak, že ten filtr vždycky trošičku jako namažu, aby to klouzalo a už se mi to nezasekává. Ještě konkrétně tohleto je verze označená, ono to je 76/14, je tam 14 hrán, ale průměr je to 74, trošku nechápu to označení od Bachka. Tohle je konkrétně verze na 2,2 CDI od Mercedesu, co se používá ve Vitu, ve Sprinterech, takže tam to bude, ten kdo máte Mercedesa, tak většinou je to tato varianta, plus ještě na Volkswageny. Dole bude když tak odkaz na tabulku, kde máte různé značky a přibližní rozměry těch hlavic, protože se jich dělá hromadu, budou na e-shopu. Je to relativně i levný, protože ta hlavice vychází do 200. Jo, takže za mě skončil jsem u tohohle a řekl bych, že to funguje nejlíp. Tak děkuju za pozornost a někdy u dalšího videa. Naschledanou.